Dobré odpoledne. Dovolil bych si přednést přednášku. V minulých letech jsem trošku taky brousil do historie, tak tu trochu omezím a chtěl bych se trošku soustředit na cannabidiol, protože my víme dneska, že to není jenom tetrahydrokanabinol, samozřejmě nyní cannabidiol je velice populární, ale jak vám ukážu, tak není to nic nového, my jsme to v Československu, že ještě když bylo Československu, tak my už jsme to dávno věděli, že cannabidiol je velice důležitý. Já se věnuju konopí 43 let, jsem tedy vědecký pracovník, nepracuji s pacienty, takže když se mě někdo ptá na přesné návody, jak to použít, a tak to, v tomto nejsem profesionál, ano, to se musíte obrátit na odborníky, protože něco o tom vím, ale i ta léčba sama, jak jste slyšeli od druhých přednášejících, je to velice také individuální, hodně druhů, jak můj řečník přede mnou hovořil, že asi 100 druhů v Izraeli, tak tam jich je víc, já jsem jich sám tam analyzoval bohatě přes 200. A to právě umožňuje, aby, jelikož je spojení, jak už jsem v minulosti říkal, mezi pacienty a těmi pěstiteli, tak ten pěstitel jim to může vyladit, že mění množství a mění tu odrůdu a protože těch odrůd má hodně, tak může najít přesně to, co je pro toho pacienta. Až to bude v lékárnách, tak to pro toho pacienta bude samozřejmě obtížnější. Ale někdo rozhodl, jak tady Boaz přede mnou řekl, takže budeme se muset řídit tak, jako to chtějí. Takže toto jsem našel takovou starší fotografii, to už jsem rok pracoval na konopí, ještě jsem nosil mohutného kníra, ale ukazuju to, protože jsem na té fotografii s takovými dvěma legendami. Je to s brýlemi pan profesor Krejčí a ten druhý právě tehdy měl 80 let, je pan profesor Jan Kabelík. A to bych řekl, to jsou zakladatelé novodobého použití konopí v lékařství. Konopí je užíváno ve světě, to víme, v obrovské množství, řekněme až kolem čtvrt miliardy lidí se odhaduje, že užívá konopí v různých věkových kategoriích, ale každodenních uživatelů není tolik, jako třeba když někdo kouří cigarety, že máme asi 14%. A ti, co se stávají závislými, také je konopí, není to odrazový můstek přechodu na druhé drogy, jak se říká, ale asi 10% lidí se může stát závislými určitým způsobem a potom, pokud to konopí vysadí, tak mohou vznikat abstinenční příznaky. Že byl takový výzkum u skoro 500 uživatelů a když chtěli přestat, tak většina, že 85% zažívala obyčejně 3 a více abstinenčních příznaků, to znamená bolesti hlavy, přibývání na váze, změny nálady, špatný spánek a tak dále. A tak museli podniknout nějaké kroky a celých 70% z těchto 10%, že vlastně, kteří to nějak se stávají na tom závislí, tak to řešila tím, že se vrátili ke kouření, čímž marihuany, takže čímž odstranili ty abstinenční příznaky. Takže určitým způsobem může na to vzniknout závislost, ale je to drtivá menšiva těch uživatelů. Nebudu se věnovat historii, ale řeknu třeba něco, co jsem tady neříkal v minulých letech. Co se týče lékařství, tak v druhém století byl známý čínský chirurg Hua Tuo a on používal anestézii, že když prováděl operaci břišní dutiny, tak připravil majfesan. To bylo konopí, neznáme dneska přesně ten recept, ale bylo to připraveno jako anestetikum s vínem. To byl osobní lékař anglické královny John Russell Reynolds a ten už v roce 1859 řekl, že věřím, že pro zmírnění některých druhů bolesti není užitečnějšího léku nežli snadno dostupného konopí. A když se podíváme o 31 let později, tak publikoval v prvním čísle Lancetu, což je dneska velice reprezentativní časopis, že čisté a šetrné podávání indického konopí je jedním z nejčinnějších léků, které máme k dispozici.
On píše indického, protože máme konopí, existuje jenom jedno, to je konopí seté, ať je to konopí indické, nebo konopí seté, ať je to teda ta sativa indika, jak dnes říkáme, tak pořád je to konopí. Ano, protože neexistuje žádná rostlina, které by se říkalo marihuana. Marihuana to jsou jenom ty vrcholky. Takže to, ta indika, ta má vrcholky, které mají vysoký obsah tetrahydrokanabinolu. A říká se tomu marihuana. V malé části světa, tam někde v Mexiku, že? A což se rozneslo po celém světě. A to konopí seté, ta sativa, ta samozřejmě ty vrcholky bychom také mohli nazvat marihuanou, ale je to marihuana špatné kvality, protože to obsahuje velmi nízký obsah tetrahydrokanabinolu. Ale co je zajímavé, samozřejmě to ještě není v praxi, že při léčení, jestliže použijeme sativu anebo indiku, že je to velký rozdíl. Když budete mít tyto dvě odrůdy a budou mít stejné obsahy kanabinoidních látek, tak když to dáte pacientovi, tak to bude působit úplně rozdílně. Co nám to říká, že jsme vlastně stále ještě v počátku výzkumu, že je to v plenkách, protože my hovořili jsme stále jenom o tetrahydrokanabinolu, teď se přidala k tomu ještě cannabidiol, ale ono to nestačí. To je celý komplex těch látek, protože víme, že v minulosti cílem bylo zjistit aktivní látku, která působí, a potom tuto látku izolovat a pacienta léčit s aktivní látkou. Ovšem, už delší dobu je návrat v zeleně medicíně, protože dávno už jsme pochopili, že vlastně to není jenom ta aktivní látka, ale že jsou tam synergizmy, že i jiné látky přispívají k té léčbě. A to je velice důležité právě u toho konopí. A my ještě nevíme, které ty látky přispívají. Že víte, že se hovoří o terpenech, ale ono to jenom nebude v těch terpenech, bude to ještě v dalších látkách, takže stále ještě máme před sebou velmi obtížnou cestu a velice těžko se zodpovídají některé dotazy pacientů, protože říká se to velice zjednušeně, musíte mít tolik THC, tolik cannabidiolu, ale v tom to není, je to ještě v mnoha dalších látkách samozřejmě. Když už jsem se zmínil o tom čínském chirurgovi, tak vrátil bych se ještě ke staré konopné kultuře v Číně. Ono kdysi i u nás konopí bylo jako semenec, vlastně to byla taková důležitá potrava Čechů, že? A už nějak jsme na to zapomněli, že to bývala běžná strava. Ale v Číně, v oblasti, která se jmenuje Bama, to je na jihu Číny, tak tam, víte, že v Číně je samozřejmě konopí zakázané, na to je trest smrti. Ale konopí, které se pěstuje na vlákno, je tam povoleno. A je tam národnostní menšina. Jsou to lidé, kteří jsou nejzdravější a nejdéle žijící lidé na světě. Tak samozřejmě to bylo v oblasti zájmu geriatrů, kteří se zajímali o to, proč ty lidé jsou tak dlouho věcí. To je jedna z těch vesnic, je Ping Am. A tam je to prostě neuvěřitelné. Z 10 000 obyvatel v té oblasti dostanou rakovinu pouze 4, což s tím nemůže soutěžit žádné jiné místo na světě, protože z toho už vidíte, jenom 4 z 10 000 dostanou rakovinu. Ve světě to je podstatně drastičtější. Čili když se podíváme, co je jejich hlavní potrava za poslední 2000 let, je to konopí. A protože je to konopí seté, které nemá ty vysoké obsahy tetrahydrokanabinolu, tak to už vidíte, že zřejmě je to velice zdravé pro ně, že je to chrání před mnohými nemocemi, třeba před tou rakovinou a jinými, a že ty lidé to používají stále. To tajemství dlouhověkosti, jak jsme to sledovali, tak to je asi ve třech věcech, kteří oni hodně užívají. Rýžové víno, které pijí po celý den, tak to asi ten lék nebude, i když samozřejmě na určité choroby také to může být dobré, hadí víno, ale polévka připravená z olejnatých semen rostliny konopí. To je velmi důležitá strava a ta příprava polévky dlouhověkosti, tak samozřejmě to máčí, čistí, potom to vaří a přidají do toho zeleninu a to jí každý den. Říkají tomu polévka dlouhověkosti a ta jim velice prospívá. Kromě toho samozřejmě
připravují různé jiné potraviny, které používají z konopí a slouží jim to i jako nápoje a prostě v celodenním životě od textilu, kosmetiky, stavebního materiálu a tak dále, tak jak to známe, tak jak se o tom píše, že konopí se dá použít téměř všude, tak tam v té Bama oblasti to praktikují. Je tam také nejvyšší četnost lidí, kteří jsou starší než 90 let, než 100 let, než 110 let. Tady vidíte 107-letou ženu z té oblasti. A tady právě dělají tam výzkum z Ameriky, tak to je jeden Číňan, Kaeng Yang, a ještě s doktorem Markem Rosenfeldem, který je tady s nejstarším mužem na světě, který má 115 let. Ten doktor Mark Rosenfeld, ten se právě zabývá léčivým konopím bez obsahu tetrahydrokanabinolu. Hlavně teda cannabidiol, tak vypadá to, že příští rok odhadem bude mít připraveno 100 kg čistého cannabidiolu. To už je slušné množství. Takže pacienti budou mít k tomu snažší a levnější přístup. Taková stoletá žena tam běžně pracuje, oni tam oba byli, tak mě o tom vyprávěli, když jsme byli na nějakém semináři. A je zajímavé, že nejen ty lidé se dožívají vysokého věku, ale dokonce i konopí je tu staré. To, co tady předvádím, tak té údajně říkali konopí staré 25 let. My víme, že je to jednoletá rostlina. Ale tady to konopí prý roste dlouho a to jsou stromy staré 25 let, tak to by mě velice zajímalo. To zanalýzovat, to by bylo jistě zajímavé. Tak je možné, že se tam s nima dostanu příští rok, tak pokusím se na to podívat. My jsme v letošním roce byli velice aktivní, co se týče lékařského konopí, protože já jsem se stále věnoval výzkumu a v posledních pár letech, jak člověk stárne, tak chce něco dělat ne pro sebe, ale pro druhé, tak jsem se začal zajímat napřed v České republice, aby bylo legalizováno to lékařské konopí a snad jsem trošku k tomu taky přispěl a letos jsme se snažili Zdravko Pravdiš a Božidar Radišič, kteří jsou ze Slovinska, tak pořádali seminář, který byl v Lublani v březnu a byl velice úspěšný. Byl tam Rick Simpson, byl tam doktor Hornby z Kanady, odborník. Byl tam také, měl přednášku doktor Bob Melamed, lékař z Colorado. A objevil se tam Colin Davis, jestli víte, kdo je to Colin Davis, to je ten, co dal anglické královně kytici květů. Mělo to jenom zádrhel jeden, že ta kytice květů byla kytice konopných květů. Takže a potom právě tito ten Božidar Radišič, on je tady mezi námi dneska a vy ho jistě množí budete znát z časopisu Legalizace, byl tam velký rozhovor s ním. Léčí lidi konopím, tak ho za to zavřeli, že? Takže byl 3 měsíce, jako měl problémy ve vězení. No a my jsme potom dělali ještě semináře, to bylo teďka na podzim v Makedonii a v Srbsku. A právě ten Filip Dostovský mě dal konopí, které tam roste v přírodě. 0,2% tetrahydrokanabinolu, čili je to 100% legální. A 3,4% cannabidiolu. Takže přímo v přírodě si tam pacient může nazbírat konopí, které už je jako léčivý přípravek. Protože v České republice to konopí průmyslové, jak nazývají, nebo technické, ale je to pořád konopí, tak to mělo tak těch 0,2 a 0,8 cannabidiolu. Také jsem byl na semináře, to bylo velice zajímavé, na Jamajce. Také, kde jsme měli za účelem. Vždycky je to samozřejmě v souladu s místními autoritami, to znamená ministerstvo zdravotnictví, všude bylo taky na té Jamajce. A bylo to velice zajímavé, že tam přišli na tu přednášku Rastafariáni a také Tevahedou, což jsou křesťané a ty používají konopí jako takovou svátost. I když není to legální tam samozřejmě,
A oni nejsou pro nějaké rozšiřování, oni nejsou proti legalizaci, ale jsou za dekriminalizaci. S tím, že by se na Jamajce užívaly jenom jamajské odrůdy konopí, že by se to nemísilo s ničím jiným a že ti, kteří to pěstují, že by to bylo dekriminalizováno, čili by to mohli pěstovat, ale museli by se registrovat. Tak to je taková jejich představa. Tak oni to v horách pěstují pro sebe, že tyto skupiny, a tak pak mě říkali, že jsou první cizinec, který ho zvali na ty plantáže. No, vyjeli jsme ráno a vrátili jsme se až o půlnoci, ale bylo to zajímavé vidět to v horách. Samozřejmě to musí skrývat, takže mám z toho nádherné snímky, ale samozřejmě ty nemohu ukazovat, protože jsou tam ty lidé, co mě tam vzali, tak bych je kompromitoval. To léčivé konopí, ještě se chci vrátit do Československa, do Olomouce, na popud pana Jana Kabelíka, profesora Jana Kabelíka, profesor Zdenek Krejčí, začal studovat antibiotické účinky vyšších rostlin a přišel na to, že velice antibiotický účinná je rostlina konopí. A připravil z toho extrakty a zjistil, že je to velice účinné na gram-pozitivní mikroorganismy a také na řadu patogenů a začali to testovat v různých klinických oborech a potom již v roce 1954 byla na lékařské fakultě v Olomouci taková konference konopí a kolek. Takže vidíte, že už v roce 1954 konopí bylo uvedeno do lékařství. Takže to není něco, co je takový boom posledních let, ale v Olomouci se s tím léčilo stále. Já od roku 1970, co jsem učil a dělal výzkum na lékařské fakultě, tak od roku 1970 do roku 1990 jsem stále připravoval konopné extrakty pro fakultní lékárnu a to z toho připravovala přípravky, které se užívaly v léčbě pacientů v Olomoucké nemocnici. Celou dobu bez problémů. Ty problémy začaly až později. Tady je seznam, tedy jaké všechny přednášky tam různé byly. Otorinolaryngologie, oftalmologie, farmakologie a tak dále, že? Konopný semenec, konopné semínko, to tam vyzkoušeli na dětech. Tady na rozdíl, jak jsme hovořili, že u dětí je to vždycky s otazníkem použití toho konopí, protože pokud se mozek nevyvíjí a ještě není vyvinut, tak konopí může ublížit. Ne všem, ale to potenciální nebezpečí tam je a tak který doktor nebo rodič si to má vzít jako na svědomí, takže to není tak jednoduché. Ale co se týče konopného semence, to používali u dětí, které měly tuberkulózu, tím to velice prospělo a to je naprosto bez nebezpečí, protože konopné semeno to neobsahuje žádné psychoaktivní látky a prospěšné pro kohokoliv, jak už jsem ukázal třeba v Číně, ty dlouho věcí. Takový hlavní výzkum konopí vlastně začal v roce 1900, on začal ve 40. letech, když už jeden Američan vlastně téměř přesně určil strukturu cannabidiolu a tetrahydrokanabinolu. A byl tam malý zádrhel, že nevěděl, kde je dvojná vazba. A na to právě přišel v roce 1963 profesor Mešulam, tedy v Rehovotu, tenkrát ještě pracoval v Rehovotu na Weizmannově institutu. Ale v témže roce 1963 tuhle strukturu odhadil pan profesor Šantavý na lékařské fakultě v Olomouci. Oba to objevili nezávisle a když se podíváte na publikaci profesora Mešulama, tak on tam píše, že má informaci o struktuře taky od profesora Šantavého a že ta se shoduje s tou jeho strukturou, čili potvrdil, že to bylo nezávisle i jinde. A potom v roce 64 zjistil přesnou strukturu tetrahydrokanabinolu. Ale pan František Šantavý, ten to poslal do tisku už v roce 63 nezávisle, tu strukturu tetrahydrokanabinolu a vyšlo to také v roce 64. Takže takový principiální objev struktur obou těchto látek, o kterých dneska hovoříme, a vlastně se pořád hovoří jenom o tetrahydrokanabinolu a o cannabidiolu, tak nezávisle byl proveden v Izraeli a v Československu v Olomouci. Takže
ty priority jsou opravdu dobré a můžeme být na ty naše předchůdce velice hrdí. Potom, když už byly známy ty struktury, tak tady ten človíček napravo, doktor William Devane, objevil v mozku kanabinoidní receptory, což opět přispělo. A potom jsme pracovali společně, on je molekulární farmakolog, já jsem izoloval, totiž mě pozval profesor Mešulam do Jeruzaléma na rok a já jsem myslel, že to bude s konopím, ale on řekl, ne, já potřebuji z mozku izolovat látku, která se váže na ty kanabinoidní receptory. Tak my jsme na tom začali pracovat, já jsem izoloval a on mi to testoval, protože on měl testy, měl ty receptory, věděl, jak je izolovat z mozku. Později mě to naučil, takže dnes si to všechno můžu dělat sám. Takže společnými sílami jsme po 1,5 roce došli k látce, kterou jsem izoloval z mozku, kterou jsme nazvali anandamid, ananda vnitřní štěstí. No trefili jsme se, protože to jsou ty účinky té látky. Mě spíš na tom překvapilo později, když potom zjišťovali, v jakých množstvích se to v mozku vyskytuje, že je to tam jenom v pikomolech. Pikomole, to je takové nic. To, když jsem izoloval a odpařil jsem to, tak ta skumavka byla úplně čistá, nic jsem tam neviděl, ale když jsme to testovali, tak to bylo aktivní. Tak jsme se snažili naizolovat víc a nakonec jsme došli i k té struktuře ve spolupráci s profesorem Mešulamem samozřejmě. A to nás potěšilo, protože to vlastně objasnilo, proč to konopí působí na tolik nemocí, protože ty kanabinoidní receptory, co objevil ten doktor Devane, to jsou jedny z nejrozšířenějších receptorů v lidském těle. To znamená, proto to působí právě na tolik nemocí a vyšla nedávno taková pěkná práce vědců z Národního institutu zdraví, zkráceně NIH v Bethesdě ve Spojených státech, kteří píší, že pravděpodobně v brzké budoucnosti se budou konopím léčit téměř všechny choroby. Pokud se týče látek v konopí, abyste viděli, že to není tak jednoduché, že hovoříme jenom o dvou látkách, tak obyčejně tady viděl jsem v abstraktu včerejším jeden přednášející z Francie tam uváděl, že je asi 400 látek v konopí. Já jsem si s tím dal práci a všechny ty publikace mám. Tak jsem došel k číslu 1031 látek, že je známých dneska v konopí. A z nich je 125 látek kanabinoidních, což jsou látky, které jsou pro konopí typické a nevyskytují se žádné jiné známé rostlině. Takže vidíte, že to bude všechno podstatně složitější a že ten komplex látek, ta zelená medicína, která působí, že to nejsou jenom ty dvě látky, ale že k tomu přispívají látky další, jak už jsem se zmínil o té sativa, indika, když mají ty též kanabinoidní látky ve stejných obsahech, že to působí jinak. Čili stále, jak říkám, jsme v plenkách a ještě před námi čeká hodně práce, kterou potřebujeme udělat, aby jsme dali pacientům přesně ten lék na tělo, aby se mohli léčit. Ty látky, jak vznikají v konopí, tak v konopí není tetrahydrokanabinol a cannabidiol, ale tam se ty látky vyskytují jako kanabinoidní kyseliny. Právě tu první kanabinoidní kyselinu z konopí izoloval profesor Krejčí na lékařské fakultě v Olomouci a společně s profesorem Šantavým určili strukturu a byla to vůbec první kanabinoidní kyselina na světě, která byla izolovaná. Ale potom později hodně na tom pracoval profesor Mešulam a řadu těch látek izoloval, tak se zjistilo, že úplně prvopočáteční, která vzniká z jednodušších látek, je kanabigerolová kyselina. A z té nezávisle vzniká kyselina kanabidiolová a tetrahydrokanabinolová. A mezi sebou to nefunguje, že by přecházela, jak někdo si myslí, když to stárne nebo zahříváte, zpracováváte. Nepřechází ta kanabidiolová na tetrahydrokanabinolovou nebo tetrahydrokanabinolová na kanabidiolovou. To nemá vůbec nic společného, to jde na dvě strany a je to prostě úplně na sobě nezávislé. A potom teprve, když potřebujeme, samozřejmě i tyto látky jsou léčivé, ale zas to není ještě prozkoumané, aby jsme řekli co a jak. A známé jsou ty látky neutrální, to znamená kanabigerol, kanabidiol, tetrahydrokanabinol.
A proto, aby ten pacient pocítil ty plné účinky právě těch látek, co známe, které léčí, tak my to musíme dekarboxylovat. Když si někdo připraví konopné preparáty studenou cestou a nepoužívá je kouřením, tak vlastně nepocítí ten plný účinek, protože drtivá většina těch kanabinoidních látek bude jako kyseliny. My to musíme dekarboxylovat, čili řekněme při 110 stupních 20 minut to zahřát, to zdekarboxyluje na ty neutrální látky a potom už to můžete zpracovávat i studenou cestou a je to naprosto bez problému a pacientovi to pomůže. Čili to je velice důležité. Když pacient kouří nebo vaporizuje nebo se připraví koláčky, z toho upečou, tak to je v pořádku, to všechno zdekarboxyluje, ale když se připraví oleje a jiné, bohužel, když se tady hovořilo, v jaké druhy se používají, stále mě tam chybí čípky, protože zatím čípky, které se připraví v ilegalitě hluboké, tak už je to velice jako známo, jak čípky jsou prospěšné. Že pacient nepociťuje nic na psychice, nepociťuje žádné nepříjemné chuti, zápachy. A když si dá ten čípek, tak to působí to také lépe, než když bere ten olej pod jazykem, protože ta biodynamika je v konečníku mnohem lepší. Chtěl bych, tam někdo se hlásí, ale možná si to řekneme potom, po přednášce, jestli dovolíte. Já bych se chtěl obrátit ke kanabidiolu, nechtěl bych se dneska rozvykládávat o tetrahydrokanabinolu, o kanabinoidních receptorech, o endokanabinoidech. Chtěl bych se trošku věnovat kanabidiolu, protože to je takový, jako dneska je to ten nový šlágr, který jsme už měli na lékařské fakultě v Olomouci před 60 lety, že? Tak v 50. letech to objevil v roce 1950 profesor Krejčí. Na to napsal svoji doktorskou práci na Masarykově univerzitě v Brně. Tenkrát to ještě byla Masarykova, dnes už je to zase. A ve 54. už byla konference. Čili kanabidiol, to je velice důležitá látka, protože je to antipsychotický lék, protože když jsou psychózy z konopí, tak působí velice pozitivně. My jsme asi v roce 1971 pěstovali konopí, které nám dodala laboratoř narkotik OSN, tedy semena, to bylo z Tajska, z Turecka, z Jižní Afriky a my jsme byli překvapeni, že v tom jihoafrickém konopí my jsme nenašli kanabidiol. A tenkrát se ještě myslelo, že z kanabigerolu to přechází na kanabidiol a z kanabidiolu na tetrahydrokanabinol. To ještě byla špatná jako představa, to až později Japonci prokázali, že je to úplně jinak. A takže ten kanabidiol tam nebyl a je zajímavé, že to jihoafrické konopí právě v Jižní Africe pozorovali, že pacienti psychiatrických zařízení, kteří užívali právě tento druh konopí, tak ve srovnání s pacienty z jiných zemí, že tam byl podstatně vyšší procento psychóz. A tak to také zanalyzovali, viděli, že právě toto konopí, že nemá kanabidiol. A tak se přišlo vlastně na to, že to konopí s kanabidiol, že to může chránit ty uživatele, aby nebyli psychicky narušeni, že jim to pomáhá proti těm psychózám. Protože bylo prokázáno třeba, že ten kanabidiol může snižovat úzkost. Bylo to zjištěno na zvířatech, ano, a samozřejmě u člověka to také bylo prokázáno. Ovšem ten mechanismus není známý, protože kanabidiol, na rozdíl od jiných kanabinoidů, on se neváže na kanabinoidní receptory, čili to půjde zřejmě jiným mechanismem. Podobně také ten endokanabinoid, co jsme izolovali a nazvali anandamid, tak ten také snižuje úzkost, však my jsme ho nazvali anandamid, ananda je vnitřní štěstí, čili my jsme to předpokládali, snižuje úzkost, čili navozuje to vnitřní štěstí, čili jsme se do toho trefili. I když částečně ten název byl nejen, že jsme předpokládali, že je to vnitřní štěstí, ale taky to mělo odrazit tu radost objevitelů, že jsme měli radost, že se nám to podařilo. Samozřejmě, co se týče kanabinoidů a schizofrenie, tak opět na pacienty, kteří mají schizofrenii nebo kdo má náklonost, tak samozřejmě to tuto nemoc může vyvolat, ano.
Čili když to má někdo v anamnéze, nebo tak to samozřejmě na dospělé, jinak to tak to nepůsobí, ale bylo prokázáno právě, že ten cannabidiol může velice pozitivně pomáhat těmto pacientům, že cannabis zhoršuje třeba ty pozitivní příznaky u schizofreniků a cannabidiol by mohl v tomto případě toto léčit a tyto příznaky zase snižovat. Ano. Čili používá se to ovšem ve vysokých dávkách a ten mechanismus, jak jsem řekl, je neznámý. Samozřejmě konopí, to je právě ten paradox, že každý řekne, ale přece to se užívá, aby relaxovali, aby odstranili úzkost, stres každodenního života a odpočinuli si, trošku byli takový stuhlutí, skamenělí, jak se říká. A přesto ty nežádoucí hlavní účinky je akutní a intenzivní úzkost. V tom je také problém, že jsou pacienti, že v Izraeli je asi tak 15%, kteří končí s užíváním konopí, že jim nepomohlo, anebo že jim nedělalo dobře. Víte, to je právě velice důležitý, protože tady Gil Luxemburg to říkal, že musí se začít velice zvolna, myslím, i Boas to říkal, musí se začít velice zvolna od malinkých dávek a pomalu to zvyšovat. Jenom jeden šluk a zvolna. Protože když to použije hned ze začátku velké množství, tak ten pacient může být v panické reakci, ve stresu. A teď si představte, když on to použije doma, je tam úplně sám, bez rady, tak skutečně dostane se do takové paniky, že řekne, nikdy více konopí. To pro mě není. A právě mu třeba mohlo pomoci a jenom, že nesprávně to použil, tak měl tento problém. Proto konopí je výborný lék, ale musí se k tomu přistupovat zodpovědně. Ano, musí být ten pacient vyškolen, jako takové to divoké užívání někdy. Já znám řadu lidí, co říkali, že je to odradilo, že to zkusili a že prostě ten výsledek byl velice nepříznivý. A tak samozřejmě všechno toto bylo nejasné, proč to takto je a právě izolace a identifikace těchto dvou důležitých látek kanabiniolu a tetrahydrokanabinolu tomu pomohla, protože u zdravých dobrovolníků bylo zjištěno, že ty vysoké dávky tetrahydrokanabinolu mohou vyvolat psychózy a když jim přidáme kanabidiol, takže ty psychózy zase mizí, čili že to na psychiku působí pozitivně. A tak to bylo, já už jsem to kdysi ukázal, ale ještě ty čtyři diapozitivy zase ukážu, protože v té souvislosti s kanabidiolem testovali na zdravých dobrovolnících a viděli, že třeba rozpad myšlení jejich, že po 30 minutách vidíte, že už to bylo 30% a šlo to do 50% těch zdravých dobrovolníků, ale když jim tam přidali kanabidiol, tak neměli žádný problém. Podobně poruchy vnímání, to dokonce po 30 minutách už tam běželo až na 70% dobrovolníků poruchy vnímání. Ale když jim k tomu tetrahydrokanabinolu přidali kanabidiol, tak neměli naprosto žádné problémy. Podobně depersonalizace, ty byly až u 50% dobrovolníků a vidíte, že s kanabidiolem oni nastoupili později a byli podstatně nižší, asi o 20%, čili to vylepšilo. Neodstranilo to úplně, ale vylepšilo to podstatně. A také poruchy v komunikaci, které jsou známy při používání konopí, tak vidíte, že to může narůst během 3 hodin až na 70% zdravých dobrovolníků. S kanabidiolem nic takového nebylo pozorováno. Tak vidíte, jaké jsou důležité ty jeho antipsychotické účinky. A ty mechanismy jsou bohaté. Abyste viděli tu plejádu možností kanabidiolu, já se pokusím o těch hlavních, nemůžu se zmínit o všem, ale o těch hlavních. Takže omlouvám se, jestli to někde bude trošku odborné, ale je to jako pro tu vaši představu. Tak kanabidiol, silný antioxidační účinek, ano, antioxidant lipidů. Tak bylo to zkoumáno jako neuroochranná látka samozřejmě, která to ochraňuje buňky před poškozením a nejde to zase přes receptory, jak říkám, ten kanabidiol. A čili
Když vidíme, že je to antioxidační účinek, tak ta prevence nemocí, které jsou spojené s oxidačním stresem, tak by mohly být léčeny cannabidiolem. Také v našem organismu vzniká látka, která se jmenuje adenozin, a on blokuje vychytávání adenozinu, to znamená, že zesílí tu signalizaci jeho a to právě může zase snižovat záněty. Cannabidiol blokuje tvorbu různých cytokinů, to jsou zase chemické látky, které jsou velice důležité v organismu, že ta poslední třeba ten tumor nekrotizující faktory, to jako můžeme právě hodnotit prostě při nemocech pacientů. Právě tyto látky jsou takovými kritickými látkami, z kterých se rozpozná ta nemoc. A opět ten cannabidiol to výrazně ovlivňuje a může se používat u AIDSu, u rakoviny, u zánětu, u infekcí, čili ta plejáda je bohatá. Také ten cannabidiol působí na 5-hydroxytryptaminové receptory a opět u řady neurologických a fyziologických relevantních stavů může cannabidiol pomoci. Je to alosterický modulátor opioidních receptorů, to znamená receptory, které jsou na látky z makovic, na opiáty, tak ten cannabidiol může působit, že může měnit účinky těch opiátů k prospěšnosti. To jsou, když se zmiňujeme o těch opiátech, tak to jsou takový paradoxy, že doktor řekne, a máte bolesti, no já vám napíšu, víte, konopy vám nemůžu napsat, tak já vám napíšu morfín. Takže to, co je nebezpečnější, to je jako bez problému a taková látka bezpečnější se nemůže. No ale snad se to změní. Potom je tady další působení na receptor jeden, který se nazývá PPAR gamma, abych tak česky, PPAR gamma. No a to je zase při Alzheimerově chorobě a opět na to pozitivně může působit cannabidiol a z toho vyvozujeme protizánětlivé a neuroprotektivní účinky cannabidiolu. Aktivace glicinových receptorů. To jsou opět receptory v organismu, na které se váží, tak jak jsem řekl, že jsou kanabinoidní receptory a na ty se váží kanabinoidní látky z konopí nebo ty endogenní látky v mozku a tak pomáhají léčit. Tak jsou taky glicinové receptory, zase na které se váží jiné látky a je zapotřebí, aby byla rovnováha v organismu. A když není rovnováha, tak pacient onemocní a má problémy. Tak tady zase mohou být účinky, které působí proti bolesti a mohlo by to být využito v klinické praxi. Ještě ty glicinové receptory jsou další, alfa 3, a zde také cannabidiol může potlacovat ty záněty a tu neuropatickou bolest, která je bolest vytrvalá samozřejmě, kdo ji má, tak to zná. Čili cannabis může mít tady opět velmi blahodárné účinky. Cannabidiol zvyšuje mikrobiální fagocytózu. Ano, tak opět jsou to zase buňky, které působí v souvislosti s centrálním nervovým systémem. A zase toto všechno, abych tady odborně nehovořil, jenom stačí si nám zapamatovat, že na tu neuropatickou bolest to může působit pozitivně, ten cannabidiol. Potom opět redukuje psychické poruchy, a v hypokampu neurodegeneraci, čili to bylo zkoušeno na myších, tak opět pozitivní účinky cannabidiolu v jiné oblasti. Vidíte, že ta plejáda je široká. A když jsme si hovořili o té psychice, tak ještě bych to tady zhrnul, my to ještě můžeme rozdělit, samozřejmě ty účinky na centrálně nervovou soustavu, anxiolytický, že odstraní úzkost, panikolytický, že lidé dostanou se do panické reakce. Ta může být velice nebezpečná. Tak odstraňují tuto panickou poruchu, cannabidiol odstraňuje. A antiaverzivní, víte, nelibost či odpor k někomu nebo k něčemu. Oni to zkoušeli třeba na zvířatech, to byla myš a had. Ano. A ta myš prostě se přestala toho hada bát. Tak to právě byly takové pokusy prostě, že nemůže se hnedka všechno dělat na lidech, tak to bylo jako velice zajímavé. Ten cannabidiol je prospěšný. Ale
Také jsou další samozřejmě terapeutické možnosti, že psychické poruchy u lidí, kteří stárnou při stresu a při zánětech nervových různých, tak opět ten cannabidiol působí velice pozitivně, sníží úzkost, diskomfort a tak dále. Ty antipanické účinky v působení na ten 5-hydroxytryptamin jsem se zmínil. Antiaverzivní účinky. Víte, že člověk, jak se říká, úplně skamenil jsem ze strachu. Tak tady takové to, nebo exploduje, tak tady tyto účinky také cannabidiol může odstranit. Čili je to potenciál, jak už jsem řekl, že opakuju tady tu větu, že je to potenciál pro léčbu psychóz. Jenom tak pro zajímavost bych ještě u těch věcí, co jsem se zmínil, abyste viděli ty dávky, že ty dávky cannabidiolu jsou poměrně velké, třeba k snížení úzkosti, poruch, diskomfortu 600 mg za den, nebo antiepileptické účinky u pacientů, kterým nepomáhá klasická léčba 200 až 300 mg za den, nebo u schizofreniků pozitivně to působilo 800 mg za den. Ano, čili to může být velmi dobrá alternativní léčba. Samozřejmě je to zkoušeno už i v klinických testech. Potom také, co se týče té schizofrenie, tak existuje látka v souvislosti s schizofrenií, která se jmenuje neuregulin 1. A problémy v organismu mnohdy nastávají, že člověk potřebuje, aby se DNA metylovala. A když dochází k snížené metylaci DNA, tak člověk vlastně se stává nemocným. A tak bylo zjištěno, že u schizofrenie ta metylace neuregulinu je výrazně snížena. Ano? Čili, že vlastně ten organismus je chorý, že je třeba toto léčit. Ano? A co se týče toho cannabidiolu, když hovoříme o epilepsii, ano, tak používali obohacené konopí, které léčí epilepsii, kterou nešlo léčit. To jsou ty syndromy, které tady jsou popsány, nemusím je citovat, Dravetové, Duzeho, Lennox a tak dále, že odstraňují nebo sníží záchvaty u dětí a zase zvyšuje bdělost, lepší náladu a lepší spánek. Čili ten cannabidiol je výborný a vlastně u těch dětí, ano, jak jsem řekl, to musíme být velice opatrní, ale toto je cannabidiol, který nepůsobí na psychiku, ano. Čili tady u těch dětí toto je trošku něco jiného, že to není tetrahydrokanabinol. Samozřejmě tam mohou být nežádoucí účinky, jak vidíte, že může být ospalý nebo únava, ale to není až tak tragický vedlejší účinek, když to srovnáme s mnohými léky, které mají takové vedlejší účinky, že to poškozuje zdraví. Víte, že pacient, to tak bývá třeba u starších lidí, pacient se léčí, má vedlejší účinky, tak dostane léky na vedlejší účinky a pak léčí vedlejší účinky vedlejších účinků a potom vidím, že pacient, že má takovou hrst patáčků různých barev. Ano, no tak to je, jako léky jsou nebezpečné, tak v tomto konopí je výhodné, že vlastně tady to nebezpečí takové neexistuje. No a to jsme si řekli, že to by mohla být. Já jsem odskočil od té Alzheimerovy choroby, omlouvám se, tam se mě přehodil diapozitiv, to jsem uviděl. A u té Alzheimerovy choroby tam právě je důležité, že v mozku vznikají takové usazeniny, ano, a právě ten cannabidiol toto může tomu zabraňovat. Čili to může být proti těm usazeninám velmi dobrý lék. Čili na tu Alzheimerovu chorobu může cannabidiol působit velice dobře a máme tady takové potenciální léčivo, ale samozřejmě v dnešní době všechno postupuje pomalu, protože kdysi, když já nevím, byl objeven inzulin, tak už další rok to bylo používáno a kortikoidy, když byly objeveny další rok, to už bylo používáno. My jsme objevili anandamid před 22 lety, nebylo to použito na člověku.
takový výzkum si mohou domluvit, dovolit jenom bohaté farmaceutické firmy, protože univerzita si to nemůže dovolit. To je dneska, to jsou miliony dolarů samozřejmě. Oni to mají pěkně ošetřeno, ty firmy farmaceutické, takže není to tak jednoduché proti ním bojovat. Tady, když se také hovoří, myslím, že tady je tady pan doktor z Izraele, který bude mít dneska přednášku, tak jistě ten vám o tom může říct více. Je takový kibuc na An, kde právě byli pacienti, kteří už jsou chorobou svou debilizováni, že je těžká s nimi komunikace, a oni jim začali dávat léčivé konopí do jídla, tak trošku do jogurtu zamíchali spráškované konopí. A ti, s kterými se nedalo komunikovat, tak tři začali hovořit tam. Jeden začal psát a jeden se cítil tak dobře, že se chtěl vrátit domů. On se teda nakonec zase vrátil tam, ale prostě, že takové to mělo pozitivní účinky na ty pacienty. Ztráta paměti, tak to víte, že když člověk užívá konopí, takže ta krátkodobá paměť je oslabená a tyto účinky samozřejmě může cannabidiol odstraňovat. Tak to jsme si řekli, že může chránit od těch psychotických účinků a také cannabidiol je velice dobrý při poruchách spánku, protože on vlastně tetrahydrokanabinol, ten vás uspává, ale cannabidiol vás tonizuje, že jste takový čilejší, čili má budící účinky a může léčit a upravovat spánek, zvyšovat bdělost. Čili opět tady velmi dobré, o těch mechanismech nebudu hovořit, protože chci jenom přeběhnout všechno. Pak tam máme autoimunitní choroby, reumatoidní artritida, a cukrovka, jistě tady dneska bude hovořit Dušan Dvořák o cukrovce, jak se dají zachránit nohy před amputací, což taky se mu povedlo, tak to bude velice zajímavé, tak nebudu se o tom rozvykládávat, že ty antiartritické účinky cannabidiolu jsou dneska už známy, takže ta reumatoidní artritida, také bude to přispívat k zlepšení choroby nebo k léčení této choroby. Diabetes, říkám, o tom nebudu hovořit, to nechám na Dušana, ale jenom bych chtěl ocitovat pana profesora Mešulama, u kterého pracuji. Řekl, že cannabidiol nejenže brání vzniku diabetu, ale blokuje i jeho rozvoj. Čili to máme z těch nejzodpovědnějších úst tady. Prostě cannabidiol, vlastně ta moje přednáška je taková chvála cannabidiolu, ale tím spíše chtěl bych vzdát ten hold těm, kteří v Olomouci na to přišli vlastně v těch 50. letech. Že takže s tou cukrovkou snižuje hladiny v krvi, glukózy, snižuje destrukci také těch pankreatických a Langerhansových ostrůvků, což je velice důležité. Ano, čili to zlepšuje u všech těch. Také to bylo zkoušeno. Tam to byla cukrovka prvního typu a tady i u cukrovky při druhého typu také to použití velmi dobré. Zkoušeli to na takových jakoby myších, pískomil tlustý se to jmenuje a vypadá to jako myš, ano, s cukrovkou. Taky zjistili, že to nevede ale k obezitě, že je to dobré. No a potom gastrointestinální choroby, když jsou poruchy zažívacího traktu, tak u různých zánětů střev to pomáhá snižovat záněty. Ten cannabidiol má samozřejmě také blahodárné účinky na srdce. Když to zkoušeli na myších, které vystavili nějaké toxicitě, která dělá ty problémy se srdcem, tak ten cannabidiol měl ty ochranné účinky. Abstinenční příznaky, o tom jsem hovořil hnedka na začátku, že právě ten cannabidiol by mohl být velmi dobrým léčivem při léčbě abstinenčních příznaků toho, kdo se chce třeba z té menšiny, kteří se stávají závislí na konopím, když se toho chce zbavit. Samozřejmě tlumí u člověka chuť k jídlu, kterou vyvolává tetrahydrokanabinol. To víte, že to se právě používá, ten konopí s tetrahydrokanabinolem právě u pacientů AIDS nebo rakovina, že nemají chuť k jídlu, takže to zvýší a
Tak zase ti, kteří mají příliš velkou chuť k jídlu, tak tady těm by mohl pomáhat cannabidiol, aby se to upravilo na normál, aby nebyli pak obézní samozřejmě. Také cannabidiol má velmi dobré protizánětlivé účinky na kůži lidskou, na buňky, které tvoří mas, a je to potenciál také k léčbě různých kožních chorob a třeba to příznivě působí na akné, takže možná by se i to akné mohlo léčit pomocí cannabidiolu. Co se týče rakoviny, my víme, že tetrahydrokannabinol velice brahodálně působí na rakovinu. No, bude mi tady taky přednášku pan profesor Manuel Guzmán ze Španělska, který je velký odborník. Já ho znám z vědeckých konferencí a vždycky dává velice přínosné informace o léčbě rakoviny. Takže zase ten nejen tetrahydrokannabinol, ale cannabidiol, to už je prokázáno, že působí velice pozitivně na rakovinu, a aby tlumil to rozšiřování rakoviny v těle. U karcinomu prsu, čili rakovina prsu, když je, tak poté také tu agresivitu nádoru může cannabidiol snižovat. Čili je to velmi účinné u rakoviny a je dobrý také v oblasti gliomů, to znamená nádory, které jsou na mozku. Právě toto také jistě o tom bude hovořit pan profesor Guzmán. Je to účinný lék v oblasti těchto gliomů. Takže protinádorové účinky byly prokázány, tak můžeme se těšit, že to pacientům přispěje k léčbě. Samozřejmě tady se měl různé druhy těch buněčných proliferací. Nemusíme se až tolik tomu tím zabývat, protože je to příliš odborné, ale z lékařského centra v Hadase už budou provádět klinickou studii druhé fázi pro hodnocení cannabidiolu jako u léčby u pacientů s rakovinou, kterým nepomáhá klasická léčba. Samozřejmě ta klasická léčba, to je třeba ta chemoterapie, že obyčejně pacient nezemře na rakovinu, zemře na chemoterapii, že? Tak není to ta léčba ideální, tak můžeme se nadít, že to bude pomáhat. Ovšem zdůrazňuji zase, co už jsem mnohokrát řekl, že konopí léčí, ale ne vždy. To znamená, proč ne vždy? Protože jsou různé odrůdy. Musíte mít tu pravou odrůdu a když dostanete špatnou odrůdu, tak to nebude léčit. Ne každého, že každý jsme jinak geneticky vybavený, čili bude takových 10% třeba pacientů, kterým to nepomůže, že? Ale kolem těch 90% budou ti, kterým to pomůže. Potom neléčí každou nemoc, ano, to zatím ještě ty naše znalosti nejsou tak bohaté, ale jak říkají ty věci z Národního institutu zdraví v Bethesdě ve Spojených státech, tak to brzy bude léčit většinu nemocí. A potom neléčí to každé stádium nemocí. To je právě problém třeba v Izraeli, že tak bylo vydáno 19 000 povolení, ale to neznamená, že to bere 19 000 pacientů, protože mnozí to dostali až v terminálním stádiu. A v terminálním stádiu to znamená, že ten pacient zemřel, ale samozřejmě to konopí mu pomohlo k příjemnějšímu přechodu na onen svět, což bylo příjemnější pro pacienta a což bylo příjemnější pro jeho přátele a blízké. Tak v tom už je taky samozřejmě význam, ale to konopí mohlo být samozřejmě podáno v časnějších stádiích, to by bylo užitečné. Ještě se zmíním u psoriázy s cannabidiolem, tak to je zase velmi dobré u řady autoimunitních onemocnění. Tady je právě problém, co jsem řekl o té metylaci DNA, že právě u těchto buněk byla pozorována hypometylace, čili snížená metylace. A právě ten cannabidiol pomohl, že ta metylace se opět zvyšuje a tím pádem jako ten pacient se zase uzdravuje. Čili psoriázu zřejmě také bude velice pozitivní přínos toho cannabidiolu při léčbě psoriázy. My víme, že to je velmi nepříjemné onemocnění,
Já jsem ho sám jako student měl, ale my jsme v Olomouci měli teda výbornou vojenskou nemocnici. To bylo velmi nepříjemné, měl jsem to, já nevím, 2-3 roky a vyléčil jsem to 100%, už se mě to nikdy v životě nevrátilo. Takže jde to léčit jinak, ale tady máme i potenciál s konopím. Ano. A tady je ještě jeden takový odborník, který bádá v oblasti konopí, profesor Macarone. A ten také uvádí, že pokud správně nefunguje ta metylace, tak je potom rostoucí počet nemocí. Čili ta zachování té metylace DNA je velice důležitá. Čili, tak jak jsem řekl, je to u řady onemocnění prostě. Čili také tam samozřejmě to tělo se může bránit samo, když si produkuje na požádání, to, ten organismus si vlastně požádá, aby začalo tělo produkovat, tak produkuje ty endokannabinoidy, třeba ten jejich nejznámější představitel je anandamid, čili to může pomáhat a tam, kde už je to v tom stádiu, že ta tvorba těch endokannabinoidů nepomůže, tak si můžeme pomoci třeba tím cannabidiolem. Samozřejmě, já jsem řekl, že první v té biogenetické řadě, vlastně první v rostlině z těch cannabidů se vyvíjí cannabigerol. Ten se poměrně často vyskytuje v konopí. Mezi ty hlavní látky patří cannabidiol, tetrahydrokannabinol, cannabinol, cannabigerol, potom cannabidivarol, tetrahydrokannabivarol, cannabichromen a cannabiciklol. To jsou jako ty nejznámější cannabinoidy, které se vyskytují ve větších množstvích. Tak ten cannabigerol teďka začal být studován a je vidět, že opět na zánětlivá onemocnění může působit velice dobře. Také byly zjištěny jeho neuroprotektivní vlastnosti a to při takovém onemocněním, jakým je Huntingtonova choroba, což je choroba samozřejmě velice neurodegenerativní, nepříjemná. A také při zhoubném bujení, že rakovina u tlustého střeva opět bylo to inhibováno cannabigerolem, čili jak vidíte, to není jenom v těm tetrahydrokannabinolu, cannabidiolu, a tam se bude podílet celý komplex látek z toho konopí, ano. Čili my to ještě nemáme prostudované a samozřejmě, jak říkám, opakuji, že je to v plenkách, že ještě musí být hodně práce vydáno, aby ty pacienti spolehlivě se tím konopím mohli léčit, protože zatím většinou je to jako oficiální léčba je vlastně paliativní, že odstraňují jenom symptomy. Ale z takzvané nelegální léčby my víme, že pacienti se vyléčili z rakoviny. Vím, že jedna paní teď na severu Izraele, ale oficiálně myslím, brala ten výtažek konopný, měla rakovinu močového měchýře a vyléčila se úplně. Ano? Takže, ale většinou to je jako kdo to takzvaně nezákonně bere, já si myslím, že to je rostlina daná přírodou k léčbě, tak kdo se léčí nezákonně, tak mnozí se vyléčili zcela. My, když jsme právě teď měli několik těch seminářů v bývalé Jugoslávii v těch několika místech, tak tam přišla řada pacientů, kteří měli rakovinu a někteří přišli, že je zázrak. Jsou velcí aktivisti dnes, protože vyléčil jsem si rakovinu, s čím si lékaři nevěděli, jsem docela zdravý a tak prostě vznikla ve mně potřeba pomoct těm druhým. Prostě ta radost ze života, prostě chci, aby i ty druzi měli radost ze života, aby jim to pomohlo, aby se vyléčili. Prosím? Ano? Dobře, tak. Měla si končit, protože prý dochází baterie. Tak ještě, já ještě chvilku mohu hovořit, protože ten následující přednášející, jak jsem slyšel, nemůže přijet, ano, takže nám zůstala ještě trocha času, tak já bych ještě toto dotáhl. Tak k tomu Izraeli, chtěl bych vám jenom ukázat, jaké druhy konopí tam jsou na tu léčbu. Tak jsou nízký obsah cannabidiolu, vysoký obsah tetrahydrokannabinolu. Nízký obsah, to jsem dal do tého grafu konopí, který má více jak 5% tetrahydrokannabinolu a méně jak 5% cannabidiolu. Čili vidíte, modře je vždycky cannabidiol, čili vidíte, že máme konopí až do 20% tetrahydrokannabinolu. Obyčejně v Izraeli mívá to konopí mezi 10 a 20%.
asi ve třech případech bylo na 30, ale to jsou skutečně výjimky. To bylo z několika set vzorků, obvykle to bývá tak mezi 10-20%. Potom máme konopí, který má vysoký obsah kanabidiolu a nízký obsah tetrahydrokanabinolu, tak tady také řadu vzorků ukazují. Zase to má mezi 10-20 až asi do 23% kanabidiolu a nízký obsah méně jak 5% tetrahydrokanabinolu. Potom máme vysoký obsah kanabidiolu a vysoký obsah tetrahydrokanabinolu. To jsou ty odrůdy, které všechno mají nad 5%. Čili těch je celá řada. Já to tady mám seřazené se stoupajícím kanabidiolem. Takže tam vidíte, jak je tetrahydrokanabinol k tomu. A potom samozřejmě je zajímavý sativex, kde se všude ve světě naříká, že ten sativex je šíleně zdravý a že lidé, šíleně drahý a že lidé si to nemohou dovolit. A já říkám, proč sativex, když sativex si můžeme vypěstovat? Podívejte se v Izraeli. Zhruba stejný obsah, nebo někdy úplně stejný obsah kanabidiolu a tetrahydrokanabinolu, to máme ten sativex, je to zhruba od kolem 5% až kolem 12-13%. Čili takové odrůdy konopy jsou a může se to vypěstovat levně, čili pacient by nemusel pak kupovat ten sativex. Víte, že už, já nevím, v České republice už je to přes rok nebo dva roky sativex a mám dojem, že to ještě nekoupil ani jeden pacient. Že? Pokud se nemýlím. Samozřejmě československá odrůda konopí, to je takzvané to technické, že my jsme tomu ještě, když já jsem to pěstoval, my jsme tomu říkali konopí. A když jsem pěstoval to jihoafrické, kde mělo vysoký obsah THC, tak jsme tomu taky říkali konopí. Nikdy jsme to nedělili na konopí a nekonopí, že technické, já nevím, všechny ty názvy. Takže to mělo nízký obsah tetrahydrokanabinolu a vyšší obsah kanabidiolu. Záleželo, já jsem dělal všelijaké pokusy, tak dalo se to různými agrotechnickými zásahy samozřejmě zvyšovat. Tady jenom srovnání té české odrůdy, která, nebo to byla československá odrůda rastislavické, no teď bychom mohli říct, že je to slovenská odrůda, ne. A tak tam bylo kolem 0,8 kanabidiolu, 0,3 tetrahydrokanabinolu a na jižní Moravě, co roste, tak bylo 0,8 kanabidiolu a 0,2 tetrahydrokanabinolu. A co teďka jsem měl z té Makedonie, tak tam bylo 3,4 kanabidiolu a 0,2 tetrahydrokanabinolu. Čili to už máte hotový lék. Jenom to utrhnout v přírodě, usušit a už to můžete používat. Samozřejmě ten rozptyl v Izraeli z těch různých několika set vzorků, vidíte, že to bylo téměř od ničeho až do 36%, ale to byly asi tři vzorky na 30%. To je velmi vzácně, viděl jsem to i ve světě, ale taky velmi sporadicky. Vidíte, že nejčastější je tady 12 až 16%. Ale když to vezmeme, tak od 10 do 20% je to nejčastější a je to skutečně jako gausovská křivka, to, co pěstují. Potom ty s obsahem kanabidiolu, když jsem to vzal nad 1%, tak to je až nejvíc bylo 24,7% kanabidiolu odrůdy, které se pěstují v Izraeli. Konopné oleje, to je, co se připraví pro pacienty, tak to je téměř od žádného, což je pro děti, to je 0,02%, abychom si to převedli na procenta, až do 53% tetrahydrokanabinolu v gramu oleje. Také kanabidiol potom to má od 0,01 až do 46%. Konopné extrakty, které připravili, tak ty byly od skutečně malých množství 0,2% až do téměř čistého tetrahydrokanabinolu 95,8, to už je jako slušný výtěžek z čisté extrakce konopí. A co se týče kanabidiolu, tak to mělo od 0,1 až nejvíc ten extrakt měl 77% kanabidiolu. Tak to už je slušné, z toho už se velmi dobře ten kanabidiol dá izolovat, protože kanabidiol je krystalický. Ho izolujete, skrystalujete a potom to rekrystalizací můžete vyčistit prostě až na 99,9% čistoty.
konopné koláčky, to se hovořilo o tom, že to teďka je jaksi v neoblíbě, že v Izraeli říkají, tady hovořil Boaz Vachtl o tom, že v Izraeli jako nechtějí, aby pacienti užívali, aby to jedli, a řada pacientů z toho byla šokovaná, protože nekouří, a tak jí ty koláčky. A já jsem jim to analyzoval a to je velice reprodukovatelný. Ten, co to dělá, tam je totiž 8 firem, co pěstuje, ale je tam jeden, který připravuje produkty nekuřácké, co se nekouří, co se požívá. Prostě oleje, koláčky a krémy na kůži třeba. A on je bývalý cukrář a on to peče, že to je perfektní, to je reprodukovatelné, vždycky je to stejné, ještě to má rozdělené, já jsem to myslím loni ukazoval, že si můžete vzít jenom čtvrtinku a velice spolehlivě. No ale někdo se rozhodl, že to není stabilní, tak s tím se nic nenadělá. To jsem analyzoval jeho máslo, protože on si připravil máslo konopné, vlastně extrakt v másle konopí, a potom si to nechal zanalyzovat a věděl, kolik má dát do toho koláče, aby tam bylo to, co potřebuje přesně. Konopná tinktura, ta se málo připravuje, ale také to zkoušeli, tak to bylo od 0,4 do 10%. A krémy na kůži, tak těch bylo málo. Ono taky, chemici to nemají rádi na analýzu, protože to vám může zničit kolonu. Ale bylo až kolem 3%, tak to už je krém, který léčí. A teďka bych vám chtěl jenom ukázat na závěr, jak výzkum může ovlivňovat názory na konopí a léčbu na konopí. Ono to začíná v podstatě v roku 1840 jednou publikací vědeckou o konopí a vidíte, že až do roku 1897 to nepřesáhlo za rok 10 publikací. Potom od roku 1898 do roku 1963, to je do objevení cannabidiolu, struktury, to nedosáhlo 100 publikací za rok. Když byl v roce 64 zjištěna přesná struktura tetrahydrokanabinolu profesorem Gaoni a Mešulamem v Izraeli a profesorem Šantavým v Československu, tak to postupně zrostlo, jak vidíte, na několik stovek publikací ročně. A když jsme objevili anandamid, tak vzrostl výzkum konopí na několik tisíc publikací ročně. Jak vidíte, stále to má vzestupnou tendenci, už se to blíží 4 000 za rok. A publikace, které jsou jenom o této látce, tak ty jsou konstantně teďka tak kolem 300 publikací na anandamid za rok, což nás samozřejmě těší. A endokannabinoidy jako všechny, protože právě stále se zkoumá jenom ten anandamid, ty jsou nějak trošku v opomnění, ty další, protože jich je tam ještě dalších asi 6. My jsme u nás asi 5 izolovali v Izraeli. Tak ty publikace vzrostly asi na 1000 za rok. Čili vidíte, že velice se to studuje, zvláště poté, možná jsem tady měl ještě graf, že jenom lékařství, co užívá. Tak to je ale vlastně ty tisíce, to je hlavně, co se týče léčivého účinku. Čili vidíte, že se to velice studuje, a že asi nikdo asi už nás neodradí od toho, aby konopí bylo užíváno jako lék. Děkuji vám za pozornost. Tak jestli nějaké dotazy jsou, samozřejmě, tak já jsem se tady minulý rok dozvěděl, že na tu dekarboxylaci, aby to mělo ty správné účinky, takže je zapotřebí, nebo že stačí jenom kolem 60 stupňů. A vy jste říkal 110 na 2 minuty, tak jak to je? No, já jsem říkal na 20 minut. Na 20 minut. Na 20 minut. Těch 60 stupňů je málo určitě. Mm-hmm.
Na to existuje i patent, kde je to napsáno dokonce. To, těch 60 stupňů by bylo málo. Ještě jeden, nezlobte se, aby se dobře vstřebalo konopí, tak jsem se tady dozvěděl od kamarádu z Kalifornie, že DMSO, nějaká látka, která prej v arnice se vyskytuje. Tak... DMSO, to je dimethyl sulfoxid, pokud se nemýlím. Dobře, takže to zajistí jako lepší vstřebatelnost. Is there a way to extract CBD from any other plants except cannabis? And should I ask again? Is there a way to extract CBD out of any other plants other than cannabis? Out of cannabis plant? Out of other plants? Yeah. No. Cannabinoids are only in cannabis. CBD there as well. There are some CBD. There are some another plants. I am just preparing publication. There are very similar compounds to cannabinoid compounds, and even there are some compounds which have exact structure with THC, only side change, whereas pentyl side change is different. You can give example of these plants? I cannot tell you the name just now from okay. my head. So another question, if it's okay. But these are lower plants which are in New Zealand. And another question, please. The benefits of the CBD, the therapeutical benefits of the CBD, do they work solely without THC as at all? Yes, because now, for instance, in Hospital Hadassah in Jerusalem, they just study just pure cannabidiol for treatment. And it works. Yes, and it works. Okay. Thank you. I am not sure if it's the best solution, but as I told you that green medicine, when these compounds are as complex that it can work better, that there can be synergism. Yes. But old studies they always checked both CBD and THC. Yes. So, because our knowledges are still limited, so all the time we are talking only about THC and CBD. Yes. But of course. We are supposed to study it more and at another compounds because these are working all together. Dobrý den, prosím vás. Dobrý den. Chci se zeptat na vaše zkušenosti na léčbu roztroušený sklerózy. Máte nějaký? Já bych si nedovolil tady hovořit o... Protože já jsem řekl, že já jsem vědec, já neléčím pacienty. Ale samozřejmě tady pan Majzlík, když tady byl, to on už asi odešel, protože byl tady s dcerou a ta už potřebovala jít domů, protože je právě nemocná s tou roztroušenou sklerózou. Ale skutečně u pacientů jsou ty zkušenosti, že ti, co byli třeba připoutáni na vozík, tak po jednom tahu vstali. Takový příklad je v Praze Filip Polívka, je synovec od Bolka, který má roztroušenou sklerózu a byl invalida na invalidním vozíku a nyní chodí s paličkou a říká si zdravý nemocný, že jako je zdravý, prostě, že mu to vrátilo život. Takže tam a skutečně, nebo od pana Majzlíka dcera, že byla v křečích a zácpa dlouhodobě. On to všechno popsal, jistě jste to četl. A že to, když použila konopí, tak najednou všechno to pominulo. Právě na tu roztroušenou sklerózu to působí velice dobře. Ještě jsem se chtěl zeptat, když se extrahuje se čím? Co když se, prosím? Když se extrahuje, tak čím se extrahuje?
Dá se extrahovat různými rozpouštědly, ale já zde nechci dávat žádné návody, protože jsou rozpouštědla, která jsou velice vhodná, ale pokud to budete extrahovat, pak destilovat odborně. A když to budete dělat v domácích podmínkách, jak Rick Simpson říkal, na rýžovaru odpařovat a tak, tak může dojít k výbuchu a proto já bych nerad tady o tomto hovořil, ale samozřejmě jsou rozpouštědla vhodnější a méně vhodná. Pochopitelně, když to extrahujete třeba alkoholem, tak vy extrahujete těch látek více. Když to odpaříte, tak to má výhodu, že pokud by tam zůstala nějaké množství alkoholu, tak alkohol je jedlý, takže to vám nedělá žádný problém. Ale pokud byste použil nějaké rozpouštědlo, které není vhodné pro organismus a nedokonale to odpaříte, tak zase by to nebylo vhodné. I chuťově samozřejmě. Čili já nebudu ty rozpouštědla uvádět, protože to se musí dělat v odborné laboratoři, nebo když máte to vybavení. A to právě lidé nemají, takže nechci tady dávat návod, že toto rozpouštědlo je lepší. A jsou samozřejmě lepší rozpouštědla, ale já to nebudu říkat, aby to někdo neskoušel, protože přece jenom může vám to chytit, bouchnout. To jako... Děkuju. Nepatří to prostě do práce v domácnosti. Samozřejmě, že to tak pacienti dělají, ale není to ideální, víte? Jestli jste někdy zkoušeli extrakci superkritickým uhličitým? Já jsem to neskoušel osobně, ale samozřejmě, že to dostanete poměrně čisté, nejen kysličníkem uhličitým, ale také butanem a ono někdy to bouchne. Bouchlo to i odborníkům. Takže to už bych vůbec ani nenahrával, aby si to někdo dělal doma. Matějková, dobrý den. Dobrý den. Mě by zajímalo, pane doktore, vy jste říkal, že v Izraeli je velké množství těch odrůd, ano, které se používají k léčebnému použití a mě by zajímalo, jak se stanoví pro koho, která odrůda je vhodná, jak se to zjistí? Jako pro jakého pacienta, myslím. Ano. Tak samozřejmě je známo, na které nemoci, jaké jsou vhodné poměry toho kanabidiolu a tetrahydrokanabinolu, nebo je to známo částečně. A potom ten pěstitel, když je ve spojení s pacientem, tak on má možnost to jako vylaďovat, ovšem on ví, že když dá tomu pacientovi druhou odrůdu, že pokud to nepomůže, tak to neuškodí, víte? Čili musí to zkoušet na jednu nebo na druhou stranu a najít pacientovi přesně to, co mu sedí. A tam mohou být i třeba jiné látky, které v té dané odrůdě, které právě budou vhodné. Čili to se vlastně hledá metodou pokusu a omylu, víte? A to má výhodu, že právě tam nejsou vedlejší účinky, které by byly nějaké nebezpečné. Samozřejmě hovoříme o dospělých pacientech, to se nebude zkoušet takto u dětí, že dospělému pacientovi to neublíží, pokud je zdravý ten pacient psychicky, že? To je jako základ samozřejmě psychické zdraví. Pokud je ta anamnéza v rodině, nebo ten pacient sám je psychicky labilní, tak tam vždycky musíme být opatrní. Čili musí se to vyzkoušet. Ono to jinak nejde, protože bohužel, jak už jsem řekl, ty naše vědomosti jsou stále v plenkách. I když už víme opravdu hodně a vychází tolik publikací. Víte, na konopí už jsou desítky tisíc prací. Ano, takže to ještě kdysi jsem zažil, když jsem začal před 43 lety s tím pracovat, tak to prostudovat všechno, to nebyl problém, co se objevovalo. Dneska už to není v mých silách, protože každý týden, já to sleduju pravidelně, každý týden je tak 50 až 100 nových prací na konopí dneska. Takže to nemohu všechno přečíst. To jako nemohu tím žít místo spánku. Čili taky musím vybírat, co je jako relevantní.
Tak pokud nejsou jiné dotazy, tak vám děkuji za pozornost. A samozřejmě by bylo ideální, kdybychom to konopí nepotřebovali k léčbě, kdybychom byli zdraví a kdybychom si o tom mohli jenom vyprávět.